dejte jméno, jak to bude tentokrát. Takže Dominik Topinka tam měl parádní start. Uvidíme se dostane první dotáčky. Takže Matěj Chalupný, první dotáčky, druhý tam vypadá, že to Dominik Topinka a Tom Merta. Takže Matěj Chalupný znovu suverénně na prvním místě. Dominik Topinka tam ježdí na tom druhý, bude se utočit možná na Matěje. Tady se dostal Kuba Bouslávek, ještě před Tomášem Mertou. Že Tomáš Merta s problémy se propadl, že poslední kráčové budou se hodně bojovat. A Dominik Topinka se dostává k Matěje Chalupnýho na jedničku. Takže poslední rovinka, souboj ještě o první místo. Dominik Topinka na Matěj Chalupný. A vypadá to, že Dominik Topinka udržel první místo.